Zdravím vás u dalšího videa na YouTube Chytré investování s Honzou. Dnes se podíváme na již slíbené knížky, ale budeme je dělat postupně. Dnes se podíváme na první knížku, která mi změnila myšlení v oblasti financí a investování. A tato knížka mi jako první řekla, sdělila tu informaci, že opravdu zbohatnout není složité, není to žádná atomová věda nebo něco podobného a že je to prostě čistý, jednoduchý selský rozum. Všechno, co v této knížce je napsáno nebo řečeno, je opravdu velmi jednoduché a je to logické. Když to uslyšíte nebo si přečtete, nebo uslyšíte jako audioknihu například, tak zjistíte, že je to prostě jasné, však to vím. Vím, že mám dělat toto, však to dělám, ale potom nedělám třeba už tu druhou věc, nebo třetí věc a tak dále. Nebo se bojím dělat tu druhou věc, nebo třetí věc, o které si řekneme. Takže první knížku představím, takže knížka Nejbohatší muž v Babyloně vypadá takto. Na tomto portále je i dostupná skladem. Napsali tedy George S. Clason. Toto je tedy kniha a dále audiokniha, taky možná v dostání. Já upřímně se přiznám, že teď ji poslouchám především jako audioknihu, protože hodně cestuji autobusem, spím tam prostě, odpočívám a pustím si. Někdy usnu dřív, někdy později. A pokaždé si upustím teda vinčí části, co si pamatuju, že jsem minule slyšel. Takže klidně si poslouchám i pětkrát, ale po částech. Takže co nám tato knížka chce říct? Takže první bych chtěl říct, že tato knížka je takový něco mezi pohádkou, kde jsou příběhy, ale pohádka ne, kde na konci je tedy šťastný konec tím, že získá princ princeznu a půlku království, ale je tam šťastný konec v tom, že dotyčný nebo hlavní hrdina získá povědomí o financích, o investování a na konci knížky, vlastně nebo na konci příběhu zbohatne sám bez toho, aby zdědil půlku království. Takže příběh se odehrává ve starém Babyloně, kde je muž jménem Arkád, který pozná bankéře Algamiše, kterého přesvědčí o tom, aby mu řekl, jak zbohatl, za to, že mu přepíše na hliněné destičky nějaké zákony. A vlastně o tomto je vlastně celá kniha, o Algamišových zákonech, které nakonec převezme Arkád a který o nich vypráví. Nejdůležitější věta v této knize, a neobjevuje se pouze v této knize, ale objevuje se ve více knihách, a to je věta nejdřív zaplať sobě. Co to znamená nejdřív zaplať sobě? To znamená, že vlastně peníze, které získáte z práce, z podnikání, a tak dále, byste měli dát sobě. Teď si můžete říct, však peníze, co vydělám, co dostanu z práce, z podnikání a tak dále, jsou přece moje, však já si sobě přece peníze platím. V této knize zjistíte, že tomu tak ve většině případů není a to proč. Protože než si zaplatíte sobě, zaplatíte nejspíš například bytu, bydlení, vodu, energii, plyn a tak dále, koupíte si něco na jídlo, na oblečení, koupíte si novou televizi a tak dále. Takže komu platíte? Platíte opravdu sobě? V těchto případech platíte někomu jinému. Platíte nájemci, že vám pronajímá byt, platíte řetězci obchodu za jídlo, platíte jinému obchodu za oblečení a tak dále, za televizi a tak dále. Takže ještě předtím, než jste zaplatili sobě, jste většinu svých prostředků zaplatili někomu jinému. Za oblečení, za energie a tak dále.
Čímž nechci říct, že to nepotřebujeme, potřebujeme to k životu, ale ještě předtím, než zaplatíte komukoliv jinému, byste si měli zaplatit sobě. A teď si řekneme 5 zákonů o zlatě, nebo 5 zákonů o penězích, o jednoduchém selském rozumu, jak můžete jednoduše zbohatnout. Takže 5 zákonů. Takže první zákon jsme si už řekli, nejdřív zaplaťte sobě. Co to znamená? Odložte si minimálně 10% ze svého výdělku. A to ještě předtím, než zaplatíte inkaso, mobil a tak dále. Ještě předtím, okamžitě, co vám peníze přijdou na účet nebo je dostanete na ruku, si minimálně 10% odložte. V současné době by to mělo být více a je to závislé především samozřejmě od vašeho příjmu, ale i od věku. Když jsme mladí a nemusíme nic platit, chodíme na brigády, tak si můžeme opravdu odložit třeba i 80%. V pozdějším věku, když už máme tedy rodinu, tak je to samozřejmě míň, ale měli bychom být schopni si odložit víc jak 10%. To je opravdu minimum a čím dříve chcete zbohatnout, tak tím více musíte peněz odkládat. Takže druhý zákon je vlastník peníze rozumně investuje. Rozumně investuje, to se budeme snažit na tomto YouTube vám vysvětlit, kde tedy jaké jsou možnosti investování, jaké jsou možnosti, do čeho můžete své peníze vložit. Ale předtím, než právě své peníze někam vložíte, tak si musíme právě říci, jaké jsou možnosti a první si musíme o tom něco přečíst. Informace. Takže váš první úkol je začít si odkládat a platit si sobě jako první, to je váš první úkol. Třetí zákon. Vlastník své peníze investuje pod dohledem odborníků nebo zkušených lidí. Kdo může být tím odborníkem? Může to být nějaký makléř z nějaké společnosti, například, to si budeme říkat, ale už teda dopředu řeknu, například ze společnosti Portu, která vlastně investuje za vás, ale to ještě dále. Ale může být i odborník, ten, co už opravdu investuje třeba víc jak 2 roky, 3 roky a to se vám ukázal nějaké zajímavé autory na YouTube, kteří investují a zatím nestratili své peníze. Čtvrtý zákon, nevkládejte své prostředky do rizikových podniků. Co může být rizikový podnik ze začátku? Tak to může být například nově vznikající firma, která ještě nevíme, jestli se rozjede, nebo to může být i firma, nebo společnost, nebo věc, o které vlastně skoro nic nevíte, které nerozumíte a nevíte, co vlastně se pod tím skrývá. Takže to taky není dobře. A poslední zákon, to je o výnosech. Kdo čeká vysoké výnosy, nebo že rychle zbohatne, přijde o peníze. Takže je opravdu velmi málo lidí zasvěcených osob, kteří dokáží udělat opravdu nadprůměrné zisky, nadprůměrné výnosy a ten, kdo vám slibuje, že váš výnos bude 20% nebo dokonce 30% za rok, tak je to opravdu moc a chtějte po něm, aby vám ukázal svoje výkazy, svoje portfolio, protože toto je opravdu velice výborné výnosy zasvěcených osob. Takže toto bylo představení první knížky, která mi změnila myšlení, Nejbohatší muž v Babyloně. Příště se podíváme na další knížku, kterou jsem tedy přečetl nebo poslechl jako audioknihu. Takže váš první úkol, nejdřív zaplaťte sobě a postupně se budeme dívat na další důležité body ze zákonu investic a rizika. Mějte se pěkně a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.